A klidně budu mluvit. Laďásek zapomněl, vole, co znamená slovo freedom. Freedom, zůstranecký freedom. Hardcore. Freedom. Those Home Basic můžou využívat pouze 8 GB paměti, jsou omezen na 8 GB, Home Premium na 16 GB a od profesionálů vejš to umí už využívat 192 GB paměti. Tak to potom... To je posralo celou tu debatu, protože byla o něčem jiným, ale to je jedno. Dva lidi jsem dal jenom kvůli tomu, co si myslej, jakoby, tak to předvedl ty třeba, že? Takže vole, co chceš jakoby ode mě slyšet? To je hodně chudý, ale to se vůbec nerovná vůbec ničemu, vole, to se rovná jenom tomu chudý. Ale opravdu tomu se jako říká chudý názor. Člověku, co nemá vůbec žádný názor. To seru si nahrávej, co chceš, tak nebuď, tak si vypni TS-ko, vole, co mě potom. A člověk, co nemá názor, tak má chudý názor. Jenom popouškuje, vole, to, co někde slyšel. Tak jsem ti říkal, jak si to vypni. A nepopouškuj cizí názory. To už sám jedeš, vole, reklamu, vole, takže. Tak si skoč vedle do místnosti, ale popouškuješ cizí názory, tak jako, co ti na to mám říct? Tvůj názor praní. Že kopíruješ. Sám nevymyslíš. Jsem tohle tvrdý, ale jinak to nemůžu. Ty popouškuješ názory, jsem ti řekl akorát. Ale pro mě už nejsi hladásek, ale kakadu.